Hi everyone, I'm Teresa, the teacher. Vítejte u slovíčkového videa na téma vyučovací předměty, school subjects. Připomínám, že já mluvím obvykle britskou angličtinou, to znamená, že ty výslovnosti, které převedu, budou britské výslovnosti. První slovíčko je a school subject, vyučovací předmět. Maths. Maths, hodně otevřít pusu a to th je th, jazyk mezi zuby asi čet, tak je to britsky s tím se na konci a math, bez toho se na konci je americky, math. V obou případech je potřeba hodně otevřít pusu na to áčko, je to zvuk, který je něco mezi a, otevřít na a e, usmát na e. A, e, a, e, a, maths, math. Tak, geography. Geography, jako zeměpis. History, history, dějepis. Economics, economics. Přízvuk je na no, economics, ekonomika. Czech je čeština jako jazyk, takže předpokládám, že bychom mohli nazvat ten předmět Czech language and literature, český jazyk a literatura. Czech language and literature. English, angličtina, English. Russian, Russian. Pozor, na konci potřebujeme to n. Russia bez n je Rusko, ale my chceme říct ruština. Russian. German. Tady pozor. Němčina se řekne German. Germany s tvrdým i je Německo. Takže byli jste v Germany a tam jste mluvili German. Nemůžeme si tahle dvě slova plést, je to problém. A ještě jedna věc. Deutsch. Je německé slovo pro němčinu, ne anglické. Je jedno, že by vám asi rozuměli, protože možná taky už někdy slyšeli, jak Němci říkají němčinu. Nemůžete říkat Deutsch, když mluvíte anglicky, je to špatně. Musíte říkat German. Jediná správná možnost je říct anglicky němčina. French, French, francouzština, French. Spanish, zase otevřeme pusu, a, Spanish, španělština. Biology, biology, biologie, biology, chemistry, chemistry, chemie. V angličtině, když máme mrňavé a hodně anglicky vypadající slovo, jako cheese, sýr, nebo church, kostel, tak se ch nikdy neřekne ch, řekne se vždycky čč. Kdežto, když máme nějaké hodně dlouhé, mezinárodně vypadající slovo, jako chemie, nebo archeologie, nebo mechanik, v angličtině chemistry, archaeology a mechanic, tak to taky nikdy není ch, je to vždycky k, třeba chemistry. Takže zopakuju, když máme mrňavé, hodně anglické slovo, tak ch není ch, je to č. Když máme dlouhé, neanglicky znějící slovo, mezinárodní, tak to není taky ch, je to k, chemistry. Ch v angličtině nemáme. Physics. Physics, fyzika. Civics. Nenašla jsem britštější způsob. Ve slovníku psali, že občanka jako civics je spíš americky, nevím. Každopádně občanka se dá říct jako civics. PE. Podle slovníku britského by to britsky mělo být bez těch teček pro zkratku a americky s tečkami, ale už jsem to viděla v britských učebnicích s tečkami, takže ono je úplně jedno, jestli to tam dáte nebo ne, rozumět vám budou všichni a bude to správně. PE je zkrátka physical education, to znamená tělocvik. To physical, to je jako fyzicky myšleno tělesný a ne hlavou. To znamená, není to fyzika, ačkoliv je tam slovo physical. Physical education, radši říkáme PE, je tělák. ICT, ICT je informatika, information and communication technology, je moc dlouhé, tak říkáme jenom ICT. RE, taky, religious education, je moc dlouhé, tak říkáme náboženství jako RE. A music, music bude hudebka. Dáme si takovou hru. Zapište si následující otázku a odpovědi. Stačí doplnit správné slovíčko do připravených vět. Napište mi odpovědi i do komentářů, moc mě to zajímá. Budou dvě verze hry. První je, pokud ještě chodíte do školy, a druhá verze je, když už nechodíte do školy. Takže podíváme se na to. Pokud chodíte do školy, otázka bude What's your favorite subject? What's your favorite subject? Jaký je váš oblíbený předmět?
A odpovědi, které si můžete napsat k sobě, aby vám to zůstalo, ale i mě do komentářů, abych si mohla něco číst. My favorite subject is, a doplníte ten předmět, my favorite subject is, můj oblíbený předmět je, doplňte, I really hate, vážně nesnáším, a doplníte předmět. A I think, doplníte předmět, is really boring, nudný. Myslím si, že to a to je velmi nudné. I think is very, really boring. To bylo, pokud chodíte do školy, můžete zastavit, zapsat si to, hodit mi to do komentářů a pro lidi, kteří už nechodí do školy. What was your favorite subject? What was your favorite subject at school? Co byl v minulosti váš oblíbený předmět ve škole? My favorite subject was, doplníte, můj oblíbený předmět byl, my favorite subject was, I really hated, vážně jsem nesnášela, I really hated, doplníte, a I thought, tohle se vyslovuje a pak dlouhé o, a potom thought, to o u ghete na konci je jenom ot, thought, I thought, doplníte, was really boring. Myslela jsem si, že to a to je vážně nudné. Takže zase, zapište si to k sobě a do komentářů. Pokud máte zájem a další taková videa, dejte mi odebírat, dejte mi palec nahoru a pokud máte nápady na nová videa, neváhejte mi to napsat do komentářů. Ráda si to přečtu, zjistím, co potřebujete. Okay, so that's about it. Thank you very much and see you next time.